Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jan Hubík. Pane Hubíku, vy jste vystudoval asi 3 univerzity nebo kolik, že jo? No, je to tak. Jenom bychom si je prošli ve stručnosti. Tak já mám bakaláře z fyziky na matfyzu. Jsme kolegové skoro. Pak jsem dělal magisterský studium z financí na fakultě sociálních věd. A mezi tím jsem ještě dělal na City University of Seattle MBA z marketingu. MBA z marketingu? A dneska patříte u nás, je vás 10 asi nebo kolik, co máte implantovaný... 30 už. No. Co máte implantovaný čip v těle, teda když to tak... Přežen. Je to tak, no. Je to tak. Ukážeme si tady a tady si ukážeme rentgenový snímek, jak ho v ruce no, máte. Mám ho tady v ruce, jo, je to trochu tady je to vidět, taky no. Vidět, že jo. Tadyhle, ne? Přesně tak, přesně tam. No. Čili, pane doktore, my už to tady rozjíždíme. No. Já jsem mu to nesu ukázat naživo, jako jestli ho chcete vidět. Ten čip? No to budete hodný. A vy, prosím vás, jenom stručně, ten čip, jak si říkáme my, to je normální NFCčko nebo co, že jo? Jo, přesně tak. Počkejte, vy jste přinesli injekci? No jasně, no tak vás tady rovnou učipujeme, ne? Jo, že byste mě dal čip, jo. No to je domluven, ne? Nebo že jste s tím dáte... nepočítal? Počkejte, ukažte. Jste se rozradostnil, jste se rozburácel tady. To vypadá ale hnusně to. No, někteří lidi říkají, že to je ropovod, no, že to není jehla. No a ukažte ten čip. Ten je vevnitř. Ten vám hnedka ukážu. Tak se dáme tadyhle na papír. No a takže vy tam máte tenhle ten. Jo, on tak, tam je takhle, jo. Tady je. Že? No a teďko... Ukažte to, tu ruku, kde to máte. No to je vidět. Tak. Tadyhle. Počkejte, musíme to ukázat na kameru, ať to vidějí. Pojď, tady ho má. Tady. No, a to vám tam takhle vpíchli? Jo. No a vy si ho pak naprogramujete nebo něco trošku? No jasně, telefonem normálně můžu normálně hrát, co a mohli bychom se na to mrknout trošku? Jako můžete se s ním spojit? No, jo, můžu. A co vy tam máte? Momentálně tam mám vizitku právě jako z toho důvodu, kdyby se to mělo třeba jako předvádět. Co tam máte? Vizitku. Jo, vizitku? Tam e-mail, no tak, no, telefon. Jasně, nebudu píchat do prstu, jak měl vizitku. jasně. Vizitku tam mám pro dnešek, ale normálně to používám na placení. Používám to na odemykání počítače, odemykání dveří. Počkejte, já bych ho potřeboval sebrat teďko. Jo, já. Mám tady já s ním tam, problém. Já ho tam nacpu. No a na placení. Počkejte tak, až ho tam dáte zpátky. Co kdybyste se Václavě vrátil domů očipovaný? Já? No to v žádném případě. Proč? My bychom se dívali, jak to u vás chodí doma. To cizí těleso je nebezpečný. A vy to máte proč? Já to furt nechápu. Počkejte to, já s ním proberu, jo? Jo. Takže... Chápete, to neužil se zeptá, proč to máte? Mohl byste mu tak to nějak stručně vysvětlit? Jsme o tom stručně bavili, jako už v zákulisí, no, ale... Tak jsem to furt nepochopil. No hele, zkusíme to ještě jednou, to bude naposledy. Takhle jo, asi ještě lepší bude, když... Já jsem si pro vás přines dárek. Budu ukazovat jenom tu vrchní stranu, protože ze spoda máte jakoby heslo. Aha. Tohle je karta, kterou my používáme v paralelní polis na placení pomocí Bitcoinu. Ano. My to... nepřijímáme koruny. Ano, to vím. A aby jsme to lidem zjednodušili, tak používají takovouhle kartu. A ten to čip... je vlastně platební karta na Bitcoin teda. No, je to, jo, dá se to tak říct. Tady je QR kód nebo co? Tady ze zhora je jakoby číslo účtu na tom ano. QR kódu, ze spoda je druhý QR kód, který je jako heslo k tomu účtu. A ta technologie, která je v té kartě, tak to je prostě NFC, se tomu říká, NFC. Je to obyčejná bezkontaktní karta, no a to, co je ten čipový implantát, tak to je úplně to samý, aha. Akorát to má jinou formu, je to v té malý skleněné kapsli. No a teďka, oni vám to tam takhle bodnou a pak už se o to... Jo, to jste hodnej, děkuju. A můžete pěkně k nám přijít na durtík a kávu bez EET. No a tam bude problém s tou platbou Bitcoinem, ne? A máte na tom 5000 Bitcoinu, 5000. Takže máte na nějaký durtík. Já uvažuji, že začnu brzy těžit.
No, měl byste určitě, no, ale dneska už je to jako hodně profesionální odvětví. No. Já vím, no, proto mě to zajímá. Šlo by třeba, když máme Valentína, že já bych třeba nějaký holce tam naprogramoval, aby to četlo ty NFCčka. Ono to je jako NFCčko, ne? Jako... Jo, je to úplně stejné. Já bych jako se pak oni takhle otřela, jí by se tam objevilo miluji tě. No, tak teoreticky šlo, no. No, teoreticky a prakticky ne, nebo co? No tak je to prostě s tou čtecí vzdáleností je to těžké. No já bych jo, se jako... otřel o ten její mobil jako. No, kdybyste se správně trefil, tak jo, tak by to šlo i prakticky. Jo. A ona by, co to je? No ale a když nebo já... spíš, kdo to je? Ten se rozesmál, hele. Já furt nechápu, k čemu to máte. Ale vy to nepochopíte dneska, Václave. My si vás pak vezmeme stranou a... Prosím vás, řekněte mu nějak jednoduše, aby s tím došel domů, k čemu to je. Představa, že není Valentín, já to chápu, tohle Valentín, když není. To si nedává na Valentína. No, to bych chápal. Já s tím na denní bázi s tím odemykám počítač mnohokrát za den, platím s tím, odevírám tak, s tím dveře. Jak my si odemykáte? Tím... Promiňte. Klíčem. Jo, počítač, ne? Počítač. Máte počítač? No, mám takový starý. Jak ho odemykáte? Tam zadáváte heslo, ne? Tam ne, já to mám bez hesla, bych to ho zapomněl. No, čím to jsme věděli. Ja, okay, jo, a je tak, to? Já jsme doma. No, jsme tušili, no. Já to odvírám, to má, jako má... vám to ukážu. Já ho odvírám obličem, čili vy se tam v životě nedostanete. Ale probíhá to? Fakt jo. Jděte na nám. No, čili to není partner Brna, ale že co to teda využíváte, že si odvíráte komputer, to znamená tam přejedete to takhle. To můžu to ukázat. Jako přines, no tak uděláme to. Tak já teda potom ksichtus nevím, jestli jak to. No, to už to jako nebude takový. Není to taková pecka, že jo? To vaše je lepší, jo. No, teďko druhá věc je, já nevím, jestli to vůbec na každej ksicht jde, Václave. Tak. On taky ten komputer může říct, nerozeznal jsem vás. Jasně, no. Jako když jste tuctovej typ, tak... Rozumím. Tak, teď tohle, se dívejte. Tohle je věc, jako, která vypadá dost jako nevábně, ne, ale... vypadá to jako česká historie, takhle to je s komputrama v Česku pořád. Je to prototyp, který vlastně jsme vyvíjeli my v Hackerspaceu v Paralelní polis, to otevřený hardware i software, takže kdokoliv si to může vyrobit doma. Mm-hmm. Jo, a... A kdokoliv ne. Teda. Kdokoliv ne. Jsou lidi, kteří nikdy, no. Vlastně člověk jako jenom přiloží prostě tu čtečku jo, to je k tomu, krásný. K tomu a je to odemčeno. A je odemčeno. No. Ten paralelní polis, vy jste ta kryptoanarchie, že jo, tohleto. Vy no. Chcete bez státu všechno. No jasně, tak my bychom stát jako... nejradši zrušili, daně já. Jsou krádež a... Já tak. Vím, ne, to já všechno chápu, ale to utopie taky z části, ale to budeme když tak probírat jindy, včetně toho Bitcoinu. Ale, takže vás je 40, jste říkal s tím? 30. 30. A kolik stojí ten čip? Tak normálně stojí $100 plus nějaký poštovní implantace a tak dál, takže je to řekněme 3000 korun v přepočtu. No ale úplně jiný život, ne? No, úplně, úplně, jo, to se víš, jo. Dostanete se třeba takhle jako do vaší vlastní show, jako. Ale vy se kvůli tomu čipovat nepotřebujete, protože už tady jste vždycky, že jo? Ne, ale oni, a na druhou stranu, ono to má určitě zase plno odpůrců, že vám říkají, že jste čipovaný jako pes, ne? Tak nejenom, že jsem jako pes, ale tak jako objevují se takové různé nehezké věci o mně. A těžíte? Těžím, ale ne Bitcoin. Ne? A co? No, já teď těžím hlavně Zcash. Zcash? Což je jako úplně anonymní měna, která se chová jako hotovost. A vlastně to Bitcoin... To jsem se poslal jako... Václav, já mu to všel dát Valentínu. Řekněte mu jenom stručně, jak se těží Bitcoin. A co se těží, proč? Bitcoin, prachy. Tak jako Bitcoin je virtuální já měna, na dně. Digitální. A aby byla jako zabezpečená dobře, aby fungovala, tak existuje jakoby peer-to-peer síť těžařů, jako peer-to-peer, to peer-to-peer jako si řekneme potom. Prostě to je jako... Po světě je hromada lidí s hodně výkonnýma počítačema, když to zjednoduším. A to jste mu moc nepomohl, to je jedno. Ty validujou a zpracovávají transakce v té bitcoinové síti a díky nim vlastně to celé funguje, je to důvěryhodné a bezpečné. A nemůže to vlastně nikdo ovlivňovat ani ovládat, že jo? No já rozhodně ne. No, přesně tak, jako
Je možný, Václav, že vy nikdy Bitcoin ani nezahlídnete. On totiž není k vidění ani. No a není, no, tak jako... To jsem tušil. Nejblíž no. K Bitcoinu jste tady jako... V té kartě je 5 A kolik je teď Bitcoin? Asi $1,000? $1,000. No tak to se drží pořád stejně, ne? A no. Dá už se s tím u nás tak platit, kromě Parallel Polis? Tak v České republice tak asi na 80 nebo 100 místech, hodně jich je v Praze. Česká republika je v tomhle hodně napřed, máme tady několik firm, které vlastně dělají inovace v Bitcoinu. A v Parallelní Polis jako je vlastně na celém světě taková jako unikátní organizace v tom, že přijímáme jenom Bitcoin a je to celý dům, zatímco jinde v zahraničí je to tak jako, že k normálním státním penězům berou jako ještě teda Bitcoin. Jako, Bitcoin. Ale... V takový nejbližší době, co se tak chystá převratného podle vás? V nejbližší době 2, 3, 5 let? Tak v té oblasti jako... Co vás baví? To je jedno. OK, v jakýkoliv oblasti. No, tak mě zajímá jako hlavně kryptoanarchie, kryptoměny, decentralizace světa. To není kryplo jako, to je krypto. Já vím, no. Ona to kouká jako kryploanarchie, ne, to je krypto. Ne, protože prostě decentralizované technologie umožňují společnost organizovat mnohem efektivněji než skrz státní řízení. A to je věc, který se věnuju vlastně většinu svýho volného času. No myslíte, že by byla šance na kryptovládu? Tak já si myslím, že právě ta vláda vůbec nebude potřeba. No já vím, no. Lidi jsou schopni se rozhodovat sami o tom, co si koupějí a nekoupějí a nepotřebují, aby jim někdo sebral 50% jejich peněz a nakoupil za ně. Ne, to je pravda, akorát tam víte, že pak se vždycky zjistí, že lidi mají zvláštní způsoby, jak se pak chovají trošku jinak, než si všichni mysleli, no. A tak já si zase myslím, že jako to, jak je ten systém nastavený, tak ty lidi mají jako ekonomickou motivaci k tomu se chovat jako divně, nevhodně. Ještě mi řekněte, kde se ženu teď nejlíp bitcoiny? Tak otázka je, co je nejlíp, jako nejjednodušeji. No, co nejlevnější, asi... co nejvíc. Tak nejlíp asi buď to, že se s někým setkáte a koupíte napřímo, protože pak je to bez poplatku. A vy máte anebo nějaký? Na nějaký online burze, no. Vy máte nějaký? Tak já mám bitcoiny, no. Jo, za kolik je dáváte? Tak většinou za aktuální kurz, ale já je moc neprodávám, já jenom nakupuju. A proč? Kam se hrnete? Tak já si myslím, že je to lepší spoření na důchod než standardní spoření, takže... Myslíte? Tak já jsem o tom přesvědčený, ne, že si to myslím. A proč těšíte to druhý, jak se to jmenuje? Ten Zcash? No, tak on Bitcoin jako už je trochu retro. Zastaralý. A Václav ho nechytá. To je pravěk. To je pravěk. Že Bitcoin jako není tak anonymní, jako si lidi myslí, on je pseudonymní. On je pseudonymní. A Zcash je vlastně úplně anonymní měna, která se chová jako hotovost. A já teda Zcash jako nedržím, ten těžím a prodávám. A tak myslíte, že bych měl spíš těžit Zcash už? Tak jako záleží, čím budete těžit, no. Jako Zcash je momentálně ekonomicky výhodný ho těžit. A čím bych ten se těží typicky na grafických kartách dnes. Na grafických kartách? Hmm. Jako potřebuju hodně výkonnou grafickou. No tak čím výkonnější, tím víc Zcash dostanete. Že? A já jsem jenom čet, že natěžím za rok asi za 20 euro nebo kolik. Tak to záleží, co máte za počítač. Jako. No a kdybych si koupil víc počítačů a odevřel si doly doma, no, takovýhle. Tak můžete natěžit moc. No. Jo, takhle, že jste naposled viděl konkrétní bankovku. No, tak... Veřejnou. Já teď platím hodně kartu, ale včera, jo. Včera jsem viděl bankovku. A to jsou pro vás úplný děvky, ne, ty normální. Tak jako státní peníze, tak... To je hnůj, no, ale co se dá dělat? Že? Jako je to hnůj, který ztrácí každý rok hodnotu a vlastně stát vás jako neviditelně okrádá. Okrádá a zatím se nedá někdy tomu vyhnout, že jo? Tak dá, můžete mít jenom kryptoměny. Znám lidi, kteří už jako nemají bankovní účty, nemají vůbec státní peníze. Já vím, ale představ, jak ležím na ulici, lidi říkají, co je ti? A já tam ležím, vyzávěř, říkám, já mám jenom kryptoměny. Jan Hubí! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost i vám, moje milé asistentky, a těším se s vámi zase za týden na Skanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek, a mějte se krásně.